In English in here, huh? Takže kdokoliv má nějakou otázku, může zvednout ruku, říct tu otázku a ji přeložím a Maharaj bude odpovídat. Jakou podobu těla může získat duše, když vstoupí na Vaikuntu nebo na Krishnaloku? What form of body can a soul get when he attains Vaikuntha Loka or Krishna Loka? What type would you like? Jaký druh by se ti líbil? The closest to Krishna's. Krishna? Like Uddhava. Jako Uddhava třeba. Uddhava has a form very similar to Krishna's. Uddhava má podobu, která je velice podobná Krishnově podobě. He looks so much like Krishna that when he's a dear friend of Krishna's. When he went to Vrindavan, the gopis, first they thought it might be Krishna. On má podobu, která se tolik podobá Krishnovi, že když šel Uddhava do Vrindavanu, tak gopi nejdřív mysleli, že to je Krishna. And then they thought, no, it's not Krishna, but he looks so much like Krishna. He must be very dear to Krishna. A pak zjistil, že to není Krishna, ale on musí být důvěrný přítel Krishny, protože má tak podobnou tělesnou podobu. Or Pradumna, one of the sons of Krishna, he looked so much like Krishna that even the queens mistook him for Krishna. Nebo Pradumna, syn Krishny, má tak podobné fyzické zření, že dokonce královny, ostatní královny Krishny si ho pletli s Krishnou. So that's Vrindavan and that's Dwarka also. Tak to je ve Vrindavanu, také ve Dvárace. And then if someone wants to look like a body is close to Narayan, then that's Vaikuntha. A pokud někdo chce vypadat velice podobně jako Narayan, tak to je na Vaikuntha. Narayan has 4 hands, so if you want 4 hands, you can go to Vaikuntha. If you want 2 hands, you can go to Vrindavan. Takže když chce někdo mít 4 ruce, protože Narayanova podoba má 4 ruce, tak jde na Vaikuntu. A když někomu stačí 2 ruce, tak se narodí ve Vrindavanu. Proč někdy oddaný zapomíná na Krishnu v souvislosti s tím, že vyvíjí vlastnosti polobohu a oni také někdy zapomínají na Krishnu? I wanted to ask why devotees sometimes forget Krishna in regard to their developing similar qualities like demigods who also sometimes forget Krishna. Yeah, that's the question. I didn't understand it. The question is that why devotees sometimes forget Krishna regarding to him developing similar qualities like demigods who also sometimes forget Krishna. Regarding, what is that? In regard to him developing similar qualities like demigods. I don't know what you mean by in regards. Well, he's saying that devotees developing similar qualities like demigods. Devotees? Devotees, they develop similar qualities like demigods. But demigods... They do? I don't. That's a question or a statement? Yeah, that's a statement. And then the question is, why? Devotees develop similar qualities like demigods. Yeah. That's a statement. Yeah. In what regard? V jakém ohledu oddaní vyvíjí stejné vlastnosti jako polobozy? He's saying that devotees have similar qualities like demigods. They do? Mají? I see. Because what type of qualities? Jaké druhy vlastností? The quality of service to Krishna. Okay. All right. So the question is, why do devotees forget Krishna, similarly like demigods forget Krishna? Why do they forget Krishna like demigods? Yeah. But he said that if devotees have qualities like demigods. A jak potom, co je to za otázku, jako jak oddaní zapomínají na Krishnu? Well, anyway, the answer is the same. The reason we forget Krishna is because we're little tiny spirit souls and we have the tendency to forget Krishna if we want. Ta odpověď je jednoduchá. My, protože jsme malé nepatrné duše, tak máme tendenci zapomínat na Krishnu, pokud chceme. Krishna says, from me come sarvasya chaham hridi sanivishto mataks matir jnanam apohanangcha. From me come remembrance and forgetfulness and knowledge. Krishna říká, že ode mě pochází jak zapomnění, tak vzpomínání, tak paměť. That means that if we want to forget Krishna, then he will help us to do that.
To znamená, že když chceme na Krishnu zapomenout, tak Krishna nám v tom pomůže. He will give us an opportunity, a perfect arrangement where we'll be able to forget him. Krishna nám dá příležitost, zaranžuje nějaký perfektní situaci, kde my na něj budeme moct zapomenout. Just like poor Ajamil. Jako například ubohý Ajamil. He was thinking, I would like to forget Krishna. On si myslel, já bych chtěl zapomenout na Krishnu. So Krishna gave him a perfect opportunity to meet a woman that would help him to forget Krishna. A Krishna mu dal dokonalou příležitost, aby potkal ženu, která mu pomohla v tom, aby úplně zapomněl na Krishnu. So for the next 50, 60 years, he more or less forgot Krishna. A on na dalších 50-60 let víceméně zapomněl na Krishna. But because he had done some service before that, Krishna never forgets any service rendered by the devotee. So he thought Krishna was kind to him and let him remember him at the last stage of his life. Ale protože předtím udělal nějakou službu a Krishna nikdy nezapomíná na službu, kterou mu oddaní vykonají, tak mu umožnil, aby na něj vzpomínal v posledních okamžicích svého života. Even if a devotee happens to forget Krishna for some time, it'll be difficult to forget Krishna forever. A i když oddaný třeba na nějakou dobu zapomene na Krishnu, bylo by těžké pro ně zapomenout na Krishnu navždycky. How can one forget the most wonderful person that he's ever met? Jak bychom mohli zapomenout na tu nejúžasnější osobu, kterou jsme kdy potkali? You have to try really hard. To by si se musel pokoušet hodně tvrdě. Therefore, a lot of intoxication is required to forget Krishna. Proto je třeba hodně intoxikace, abychom zapomněli na Krishnu. Have to become very absorbed in material activities to forget Krishna. A musíme být velmi absorbovaní v hmotných činnostech, aby jsme zapomněli na Krishnu. Is that right? To odpovídá to. Takže ta otázka je, proč Pandovci zabíjeli tolik zvířat, až je museli mudrci požádat, aby opustili ten les, i když mohli střílet do terčů, že mohli trénovat jinak. And the question is that he read in Mahabharata. Trick question, I know. He always asks these trick questions. The question is that in Mahabharata there's a chapter where it's described that Pandavas were asked to leave one certain forest because they killed so many animals that there were almost no animals left in the forest. So the sages, they asked them to leave. So he was kind of wondering how that goes along with the pious nature of Pandavas, especially Maharaj Yudhishthir. And then there is the second instant when it's described that Arjuna got in Swayamvara Draupadi by shooting a target. So why didn't they train actually their martial skills at shooting at targets? Why did they have to shoot at animals? And the second question is why? Or the first one is how it goes with the pious. Yeah. Well, why is it that doctors, surgeons, they perform operations on human bodies even dead bodies? A proč lékaři třeba vykonávají operace na lidských, dokonce mrtvých tělech? Because if they only worked with plastic ones, it wouldn't be the same when they're cutting open and doing different things. Protože kdyby se trénovali jenom na těch umělohmotných, tak ono to není úplně stejné, když to otevíráte to tělo a tak dále. Another thing is that Kshatriyas, they have to be in the mood, they have to be ready to kill. A ta druhá věc, že kšatrové, oni musí být připraveni zabít. They can't be squeamish about blood. Oni se nesmí bát krve. You know what squeamish means? Yeah. They can't be squeamish about killing and blood. Že nesmí být ostýchaví, co se týče krve a zabíjení. They have to be ready to fight and kill at a moment's notice. Oni musí být v okamžiku připraveni bojovat a zabíjet. So if you say a target
stable target, that's not very difficult to shoot. A když někam pověsíš nějaký terč, tak to není moc těžký potom střílet. But shooting an animal, that requires more skill to shoot a moving animal, running, jumping, this, that. Ale střelit nějaké zvíře, které se pohybuje, to není už tak jednoduchý. It's a training. They have to always be ready for battle. Je to trénink, oni vždy musí být připraveni na boj. It's like if you have some, what do they call these, commando squads. Jako ty komanda, které máme. Vždycky každá republika má nějaké tajné komando. So they have to always be in training, always be ready. Oni vždycky musí být připraveni. If they relax, then everything can be lost. A pokud oni odpočívají, jsou jako netrénovaní, tak všechno se může ztratit. So that's the main idea, is that Kshatriyas are allowed for killing some animals in the forest as part of their training. A to je celý ten nápad. Kšatrujím je dovoleno zabíjet v lese, aby byli neustále trénováni. He's saying that all the squads are useless anyway because they shoot only targets these days. All the what? He's saying that all the squads, all the commando squads, they're useless anyway because they're shooting only targets these days. That's his opinion. That's all right. Excuse me? That's his opinion. To je tvůj názor, no. Jak je možné, že pandovci, přestože měli hrubohmotná těla, mohli cestovat na nebeské planety a vidět jemnohmotná těla a jemnohmotnou krajinu? The question is that how come that Pandavas who had gross material bodies were able to travel to celestial planes and see subtle forms and subtle Because it says that they were qualified. They had spiritual qualifications. Protože je vysvětleno, že oni byli duchovně kvalifikovaní. They're very pure. Byli velice očištění. When one becomes pure, then he's allowed to go to the higher realms of the universe. Pokud jsme čistí, tak je nám dovoleno jít do vyšších úrovní vesmíru. Jak můžeme rozumět tomu, že ze Šrímad Bhagavatamu je vykopnuto veškeré podvodné náboženství a přesto je tam příběh například Dhruvi Maharáže, který měl materiální nebo hmotný motiv. How can we understand the statement that there is all the cheating dharma kicked out from the Srimad Bhagavatam, yet we find, for example, a story of Dhruva Maharaj who had a material motive for his devotional service? Yes, but in the case of Dhruva Maharaj, his spiritual master Narad Muni didn't give him cheating. Ano, ale v případě Dhruvi Maharáže Narada Muni mu nedal žádný podvodný náboženský systém k praktikování. Actually the conclusion of Dhruva Maharaj, Kachin Vachinvan api divyaratnam svamin kritartosmi varamnyache. His conclusion was that I was looking for material things which are compared to broken pieces of glass, but now I found the most valuable jewel in you, and I don't care for any cheating religions anymore. A ten závěr Dhruvi Maharáže bylo, že já jsem hledal nějaké hmotné věci, které jsou přirovnány ke zlomkům skla, ale místo toho jsem našel ten nejkrásnější drahokam, kterým se šty a už mě ty ostatní věci nezajímají. Takže to byl závěr. It's a story of how he evolved in his Krishna consciousness. To byl příběh, jak on postupoval ve svém vědomí Krishna. A co máme dělat, když zpíváme Mahamantru, jestli se máme víc soustředit na jednotlivý slova, nebo na celou mantru, nebo na ten zvuk, nebo na tu mentalitu. Okay. I have a sort of practical question. When we chant holy name, shall we more concentrate ourselves on the words itself, or on the whole Mahamantra, or on the sound, or on our attitude? Or the sound? Ten zvuk. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yeah, just hear the mantra. Naslouchej ty mantře. Jestli můžeme považovat duchovního mistra za nejlepšího přítele a jak se k němu vztahovat, abychom zároveň nenarušili ten vztah mezi mistrem a žákem. Can we accept our spiritual master as our best friend and how to behave then not to disturb the master-disciple relationship? Yeah, Prabhupada referred to his spiritual master as my eternal guide and friend. So he's master, but he's also a friend. Šrila Prabhupada se vztahoval na svého duchovního mistra jako na svého věčného vůdce a přítele. Takže on je přítel a zároveň duchovní mistr. Well, that relationship is because master is certainly a very nice relationship between master and servant. But if the master also agrees to sometimes be very friendly to the disciple, then that adds another dimension to the relationship. Ten vztah mezi mistrem a žákem je velice pěkný, ale když ten mistr souhlasí s tím, že ještě tam přidá to přátelství někdy, tak to dává tomu vztahu úplně jiný rozměr. You can think of it like this. When a man has a dog, the dog is the servant. Můžeš se na to dívat takhle, když někdo má nějaký pán, má svého psa. And the man is the master. Pes je služebník a pán je pán. And the dog accepts that. A pes to přijímá. If the man puts the leash on the dog and he doesn't even have to say he doesn't have to say now we're going this way. He doesn't have to tell the dog anything. Jako když mu dá třeba obojek a dá ho na vodítko, tak mu nemusí říkat jdeme tam nebo sem. He can take the dog out for a walk. He can walk this way and then he can walk this way, then he can change his mind and walk this way and the dog won't protest. Když jdou na procházku, tak může jít nahoru dolů a ten pes tomu nebude protestovat. Isn't it? The dog will just accept it. All right, he's the master, wherever he wants to go. Ten pes to prostě přijme. On je pán, tak kamkoliv jde, tam jdu já. Although that's the relationship, sometimes the man wants to be friends with the dog also. A přestože to je ten vztah, tak někdy ten pán chce být taky přítel s tím psem. He plays with the dog. Tak se s tím hraje s tím psem. Now masters don't play with servants. Tak jako pánové si nehrajou se služebníkama. You don't see a master playing with a servant. Nevidíš někde, že by si pán hrál se služebníkem. But if a master wants to play with a servant, then it becomes more friendly. Ale pokud si chce ten pán hrát se služebníkem, tak je to víc přátelské. So the dog, he immediately adjusts, oh, now he's acting as my friend. Tak ten pes se tomu okamžitě přizpůsobí a teďka jedná jako můj přítel. He may wrestle with the dog. Tak může zápasit s tím psem. And the dog enjoys it. Oh, this is a friendly wrestling. A ten pes si to taky užívá, to je přátelské zápasení. But ultimately, the master retains the position to assume the position of master at any moment. Ale v konečném slova smyslu ten pán má tu svobodnou vůli kdykoliv přijmout zase tu pozici toho pána. If he says, okay, no more wrestling, now we have to do something. A když řekne konec zápasení, teďka budeme něco dělat, then the dog accepts that. Tak to ten pes přijme. So it's special kindness of the spiritual master if he behaves in a friendly way also. Je to zvláštní laskavost duchovního mistra, když se chová velice přátelským způsobem. But that should come from him and not from the disciple. A to by mělo vzejít z toho mistra, ne ze žáka. The disciple shouldn't try to assume a friendship role unless the spiritual master wants that. Žák by se neměl snažit ustanovit ten vztah přátelství bez toho, aniž by to chtěl ten duchovní mistr. Just like if the dog, the master is sitting at the table with he's sitting in his living room with some guests. Jako když třeba ten pán sedí v obýváku s nějakýma hostama. So the dog is supposed to be outside. A ten pes má být venku. But he thinks I'll be friendly and I'll go sit next to my master. A on si myslí, ne, já budu teďka přítel a já si půjdu sednout vedle svého mistra. So he comes in and jumps up and sits on the seat next to the master. Takže on vejde dovnitř a sedne si takhle na opěradlo ty židle vedle toho svého pána. The master may not appreciate that. Ten mistr to nemusí oceňovat. So get down, go outside. On řekne dolů a jdi ven. But if the master says, come on, come sit here, then that's all right.
Ale pokud naopak ten pán řekne, pojď dovnitř a sedni si sem, tak je to v pořádku. A jsem slyšel, že Mahabharata není považovaná za transcendentální písmo, přesto je v ní mnoho popisů zábav Kršny a jeho oddaných, tak jestli ty části se dají považovat za transcendentální. I've heard that Mahabharata in itself is not a transcendental literature, but then we have a lot of descriptions, a lot of pastimes with Krishna and his devotees. So can we take at least these descriptions to be transcendental? Yes, it's a bona fide scripture. Mahabharata je autorizované písmo. Prabhupada told us that if he had time, he would have translated Mahabharata. Prabhupada nám řekl, že kdyby měl čas, že by přeložil Mahabharata. It's transcendental because Krishna, it's descriptions of activities with Krishna involved. Je transcendentální, protože jsou tam popisy činností, které se týkají Kršny. Anything that Krishna is involved with must be transcendental. A cokoliv, s čím je spojen Kršna, je transcendentální. It couldn't be mundane if Krishna was involved. Nemůže to být světské, pokud to zahrnuje Kršnu. That's like saying the sun was up all day, but it was dark. To je jako když řekne, že sluníčko bylo celý den na obloze, ale bylo tmavo, temno, zamračeno. How can it be dark if the sun was there? Jak může být zamračeno, když je tam svítilo celý den slunce? So how can it be material if Krishna was there? Tak jak to může být hmotné, když je tam Kršna? Slyšel jsem na jedné přednášce, že uctíváme Pána Chaitanu v jeho postavení hospodáře, ne jako sannyasina, tak proč je tomu tak? I've heard in one lecture that we worship Lord Chaitanya as a householder, not as a sannyasi. So I wanted to know why is that? Because as a householder, he's in a mood of accepting, shall we say, more enjoyment. Protože v náladě toho hospodáře on přijímá víc požitku, řekněme. As a sannyasi, he was bitterly austere. Jako sannyasi byl velice odříkavý. It breaks the devotee's heart to hear of his austerities. A oddaným to láme srdce, když slyší, jak odříkavý Pán Chaitanya byl. He wouldn't sleep on he slept on the bare floor. On spal na holé zemi. He would only eat some, what was it, vyanjana, that preparation, just some mixed vegetables. He wouldn't eat any opulent foods. A on jedl jenom vyanjana, to je jenom taková vlastně vařená zelenina, nejedl žádná opulentní jídla. Women couldn't even come near him. Ženy nemohly přijít ani trochu blízko k němu. Harsh austerities. A dělal velice tvrdé odříkání. He was, but as a householder, with his beautiful hair, ale jako hospodář se svými krásnými vlasy. When he took sannyas, he shaved off his beautiful hair. Jako sannyasi si samozřejmě ostříhal všechny ty krásné vlasy. His hair was really beautiful, not like our hair. Jeho vlasy byly opravdu krásné, ne jako naše vlasy. We think our hair was beautiful, but actually his hair was beautiful. My si myslíme, že naše vlasy jsou krásné, ale vlasy Pána Chaitanya byly krásné. When it came time for him to take sannyas, no one wanted to shave his head. A když přišel čas, že Pán Chaitanya chtěl vzít sannyas, tak nikdo mu nechtěl ty vlasy ostříhat. The whole pastime, everyone was crying the thought of shaving his head. To je celá zábava, všichni plakali, jenom když si vzpomněli na to, že by ho měl někdo ostříhat. Finally one barber, he did it, but tears were flowing, everyone was crying. A tak nakonec to jeden ten holič udělal, ale všichni plakali a tekly jim slzy z očí. They liked the Lord to be the enjoyer, not the renouncer. Oni všichni oddaní byli rádi, když Pán byl ten poživatel, ne ten, kdo si odříká. Just like when Jagadananda Pandit, one of Lord Chaitanya's dear devotees, jako když Jagadananda Pandit, jeden z Pánových drahých oddaných, he brought a very nice jug of sandalwood oil. A on mu přinesl takovou nádobu plnou santálového oleje. As a gift for Lord Chaitanya. Jako dárek. But Lord Chaitanya had already taken sannyas. A Pán Chaitanya v té době už přijal sannyas. So Jagadananda Pandit said, "This is a gift." He gave it to one of Lord Chaitanya's devotees. I think it was Govinda. He said, "Give it to Lord Chaitanya, keep it, and each day he can rub a little on his head for cooling his head during the summer."
A Jagadananda Pandit to dal jednomu z pánových oddaných, jeho jméno bylo Govinda, služebník. A on řekl, dej to pánovi, že každý den v létě si může dávat trochu na hlavu a to ochlazuje. Sandalwood oil is very cooling. Sandalový olej velice ochlazuje. But it also happens to be very fragrant, very nice fragrance. Ale také v tu samou dobu velice krásně voní. So when they offered, they said, Jagannatha Pandit would like you to use this oil for rubbing on your head every day. A tak oni to nabídli pánu Chaitanya, řekli, že Jagadananda Pandit vám posílá ten olej, abyste si ho dal každý den na hlavu. Lord Chaitanya said, if I accept this oil, then everyone will think I'm a Dari sannyasi, one who keeps women. A pán Chaitanya řekl, když já přijmu ten olej, tak si každý bude myslet, že jsem sannyasi, který se sdružuje s ženama. I'll become the laughing stock. Budou se mi všichni smát. He said, give the oil to the pujaris who are taking care of Jagannath, and they can burn it in the lamps every day for the pleasure of Lord Jagannath. Then Jagannatha's gift will be successful. A on řekl, dejte to pujarim od pána Jagannatha, oni to můžou pálit v lampách a takhle to bude sloužit pánu Jagannathovi a bude to úspěšný dárek. So, when Jagannatha Pandit came, když Jagannatha Pandit přišel, Lord Chaitanya told him, pán Chaitanya mu řekl, and Lord Jagannatha Pandit picked up the jug of oil, smashed it on the ground, said, who has told you that I brought in any oil? A když pán Chaitanya řekl Jagannathovi tu věc, co s tím chtěl udělat, tak Jagannatha Pandit vzal tu hliněnou nádobu a rozbil ji o zem a říká, kdo ti řekl, že jsem přines nějaký olej? Then he went to his room and locked the door and just stayed in his room. A pak šel zpátky do svého pokoje, zamknul se tam a zůstal tam. Wouldn't come out for days. A dny nevycházel. So it was a little difficult to deal with Lord Chaitanya's renunciation. Takže bylo trošku obtížné jednat s tím odříkáním pána Chaitany. It's like Prabhupada when he stopped eating. Jako když Prabhupada přestal jíst. It was very difficult for the devotees. Pro oddané to bylo velice těžké. They were used to feeding him and cooking for him and serving him. Oni byli zvyklí na to, že mu vařili, že ho sytili a že mu sloužili. He just stopped eating and drinking. It was very difficult for the devotees. A Prabhupada prostě přestal jíst a pít, to bylo pro oddané velice těžké. So it is a particular mood of relationship. Takže jde o ten vztah, o tu náladu toho vztahu. Also, another point here is that when Lord Chaitanya was a householder, one time he stood on the altar and presented himself as Vishnu, as God himself. A druhý bod je, že když byl pán Chaitanya hospodář, tak jednou se stalo, že šel na oltář a prezentoval se jako Vishnu samotný. This was in Srivas Thakur's house. Bylo to v domě Srivas Thakura. When you see the Panchatattva, the picture when we worship, that was that time, that song we sing in the evening, that was when he assumed that role as the supreme. To je, když vidíte ten obrázek Panchatattva, který my uctíváme, tak to bylo v tu dobu. My zpíváme večer Gaurárati, tak to je na oslavu té zábavy. So he is Krishna, but generally he didn't acknowledge that during his incarnation as Lord Chaitanya. Takže on je Krishna, ale většinou to nepřiznal během své inkarnace jako pán Chaitanya. But one time he did. Ale jednou ano. And therefore the devotees take that opportunity to worship him in that mood. A proto oddaní berou tu příležitost a uctívají ho v této náladě. Yes. Jak následovat vznešené oddané a přitom je nenapodobovat. The question is how to follow very exalted devotees, like for example Queen Kunti, without imitating them. Follow devotees like Kunti without imitating? Yes. How can you imitate Queen Kunti? Jak můžeš imitovat královnu Kunti třeba? How would you do that? Jak bys to udělala? Yeah, I don't know how you would be able to imitate her. Já nemyslím, že by někdo byl schopný ji imitovat. And then when the particular devotee has some quality which inspires us, how to develop the quality without just imitating the quality. Yes. Well, let's look at Kunti.
So Kunti was very intelligent. Tak Kunti například byla velice inteligentní. So we should also become intelligent. Tak i my bychom se měli stát tak inteligentní. That's good. To je dobré. Or one devotee asked Prabhupada about the austerities of the 6 Goswamis. Jednou se jeden oddaný zeptal Prabhupády na odříkání 6 Goswami. He said, should we try to emulate the austerities of the 6 Goswamis? On se zeptal, jestli bychom měli taky zavést ta odříkání těch 6 Goswami. Prabhupada said, yes, that's good. They reduced their eating and sleeping and they were always hearing and chanting about the Lord. A Prabhupád řekl, ano, to je dobré, oni přestali skoro jíst a spát a neustále zpívali, naslouchali o Pánovi. But it's not that you need to put on a loincloth to do that. Ale to neznamená, že musíš chodit jenom v koupínu, abys to mohla dělat. It's not necessary to do that. To není třeba. Nor if you think, well, I'll just sleep 2 hours a night. A nebo taky jenom spát. Or 1.5 hours. They slept usually 1.5 hours. A jako Goswami spali třeba jenom 1,5 hodiny v noci, tak si mysleli, že musíme spát jenom 1,5 hodiny. That may be difficult for us to sleep only 1.5 hours a night. To pro nás může být těžké tak krátce spát. But the principle of reducing, that's good. Ale ten princip snížení je dobrý. That, yeah, take the essence of their good quality. Vzít tu esenci těch dobrých vlastností. Just like Srila Prabhupada. So we want to follow in his footsteps. Jako Srila Prabhupada chceme následovat v jeho šlepích. But now Prabhupada, he wore shoes that maybe size 7 shoe. Jako Srila Prabhupada ale nosil třeba boty velikosti 7. So that doesn't mean I have to buy shoes size 7. To neznamená, že si musím kupovat boty velikosti 7. And squeeze my big foot into that size 7 shoe. A nacpat prostě tu svoji velkou nohu do té malé boty číslo 7. That's not what we mean by following in the footsteps. Tím nemyslí, to je to, čím nemyslíme následovat ve šlepích něčích. V jakém stadiu duchovního života se začne manifestovat vztah s Kršnou a jak to pak prakticky vypadá? At what stage of our spiritual life will the real constitutional position of our relationship with Krishna manifest, and how does it look like then? And how does it what? How does it look like then, practically? What is it like? Well, that's a very advanced stage when one reaches the ecstatic love for Krishna. Then Krishna reveals his swarup. Je to velice pokročilé stádium, kdy vyvineme extatickou lásku ke Kršnovi, tak Kršna projeví svoji původní podobu. And it may that revelation, the devotee, even while living in the material body, he will be experiencing his transcendental relationship with Krishna in his spiritual form. A ten oddaný, přestože může žít v té hmotné schránce, tak už bude zakoušet svůj transcendentální vztah ke Kršnovi ve své původní podobě. So it's full of ecstasy, full of love for Krishna. A je to plné extáze, plné lásky ke Kršnovi. Jestli je v tom stavu schopný vykonávat své denní činnosti? Is he able at that condition to perform his daily duties? Yes, if Krishna wants. Ano, pokud Kršna chce. Jak závisí závěrečné verše nekterou pokynu, kde je popisováno, že bychom měli žít na posvátných místech blízko Matury, snažit se dělat oddanou službu u Ráda Kundu se Sankirtanou misí. What is the relationship between the last verses of Upadeshamrita, where it's described that we should live near Mathura and perform devotional service near Radhakund with our Sankirtan mission? Yes. To live at Radhakund, that's very glorious opportunity. Žít blízko Radhakundu je velice slavná možnost.
But to be qualified to live there, steeped in the mood of Radha and Krishna, it's not so easy. Ale být kvalifikovaný tam žít a být ponořen v náladě Rády a Kršny, tak to není tak jednoduché. Therefore, Radha Krishna have come in the form of Lord Chaitanya. Proto Ráda a Kršna se stoupili v podobě Pána Chaitany. Shri Krishna Chaitanya Radha Krishna nahi anya. It's easier to worship Radha Krishna in his form as Lord Chaitanya. Je snazší uctívat Rádu a Kršnu v jeho podobě jako Pán Chaitanya. And it's easier to serve Radha Krishna by performing Sankirtan Yagya than to live at Radhakund. A je snazší sloužit Rádě a Kršnovi tím, že vykonáváme Sankirtan Yagyu, než tím, že žijeme blízko Radhakundu. Prabhupada left Radhakund to preach all over the world. Prabhupada opustil Radhakund, aby mohl kázat po celém světě. It's better service. It shows how exalted Sankirtan is. To ukazuje na to, jak vznešený Sankirtan je. Certainly to live on the Radhakund is glorious, but even more glorious is to go out and spread Radha Krishna's glories all over the world. Je slavné žít na Radhakundu, ale ještě slavnější je jít okolo a rozšiřovat slávy Rády a Kršny. Otherwise, why did Prabhupada do that? Jinak proč by to Prabhupada dělal? V Satyuze se předalo poznání pouze nasloucháním a přesto je řečené na mnoha místech Šrimad Bhagavatam, že se různé autority odkazují na šástry. V příbězích tak, jak je to možné. It is said that in Satya Yuga, the only reception of Vedic knowledge was by recitation. There were no written books. Yet on many instances in Srimad Bhagavatam, which describe stories from Satya Yuga, we find that authorities, they quote Shastras. So how is it? Yeah, quote Shastra means whatever statements were made by other authorities. Ano, citování šáster znamená, cituješ cokoliv, co bylo citováno jinými autoritami. Shruti. Shruti is the name for scripture, but it also means that which is heard. Shruti je sice pojmenování pro popis, ale také pro to, co bylo slyšeno. Shastra Praman. The evidence of Shastra, the evidence of the statements of the great saintly persons. A jsou to výroky šáster, výroky velkých svědců. Co Kršnu inspiruje, aby inspiroval odanýho k inspirovanosti do odané služby. I wanted to ask what inspires Krishna to inspire devotee to be inspired in devotional service. Well, Krishna's main inspiration is Srimati Radharani. Kršnovo hlavní inspirace je Srimati Radharani. She inspires him, and he inspires her, and then back and forth. Then she inspires. When he sees her inspired, he gets 10,000 times more inspired, and then she, when she sees him become 10,000 times more inspired, she becomes 10,000 times more inspired when she sees him, and then this competition goes on and on. Když Kršna vidí Srimati Radharani, tak je 10 000krát inspirovanější. A když Srimati Radharani vidí, jak Kršna se stal 10 000krát inspirovanější, tak to 10 000krát inspiruje jí. A takhle ta soutěž jde víc a víc nahoru. So the devotees, they're assistants of Srimati Radharani. Takže odaní jsou asistenti Srimati Radharani. Gopi Bhartur Parakamali or Dasa Dasa no Dasa. They're the servants of the servants of the servants of Krishna and Radha. Oni jsou služebníků Kršny a Rády. Že v Išopanešadě můžeme číst některé mantry, které jsou modlitby odaného k Pánu a já jsem se jen tak podíval nad tím, kdo ty modlitby recituje. Doesn't say specifically. So devotee. Není řečeno specificky, kdo to je, nějaký odaný. Of course, Vyasadeva is the author. Takže Vyasadev je ten autor. So we can say
ultimately Vyasadeva is presenting these prayers. Takže v konečném slova smyslu můžeme říct, že Vyasadeva prezentuje ty modlitby. Perhaps through some other devotee also. Možná, že taky skrze nějakého jiného oddaného. Some of the Upanishads, they have specific speakers. Některé z Upanishad mají specifické mluvčí. A jaký je správný balans mezi praktickou oddanou službou a sádanou? A jestli můžeme někdy v praktickém životě oddaného mít něčeho víc na úkor toho druhého? Generally, we have a minimum sadhana that Prabhupada has given us. Všeobecně máme minimum sadhany, kterou nám Prabhupada dal. It's like morning and evening temple programs, chanting 16 rounds a day. Ranní a večerní programy v chrámu a zpívání 16 koleček denně. That's for good spiritual health. To je pro naše dobré duchovní zdraví. And then during the day, service. A během dne služba. What is it? ISKCON sandwich. My tomu říkáme iskonský sandwich. ISKCONský. Now there may be some extraordinary service that one may participate in that he has to adjust a little bit. Můžeme mít nějakou výjimečnou službu, která nás nutí, že se musíme přizpůsobit trochu ve své sádaně. But that should be more the exception rather than the rule. Ale to by měla být spíše výjimka než pravidla. It's like if there's an emergency situation, then one can take up the emergency work. Jako když je někde nějaká výjimečná situace, tak můžeme taky přijmout výjimečnou práci. But generally, if devotees want to go on for a long time serving Krishna, then they should take care of their sadhana too. Ale na dlouhou dobu, pokud oddaní chtějí dlouho sloužit Krishnovi, tak by se také měli starat o svou sadhanu. This is where we get our spiritual strength. Tam získáváme svoji duchovní sílu. Service is also, it's just as transcendental. Služba je stejně transcendentální. But it's kind of like when we eat something, we need to have certain vitamins or something. Jako když jíme, potřebujeme určité vitamíny. Otherwise, if we don't get a certain amount of certain types of foods, then we may not grow properly. We may not remain good health. Jako když nemáme určité množství určitých vitamínů, tak nemusíme být vždy zdraví. So because Prabhupada specifically outlined a sadhana program or practice for the devotees of ISKCON, then the devotees of ISKCON, they should take that very seriously. A protože Šrila Prabhupada dal specifickou sadhanu pro oddané v ISKCONu, tak oddaní by to měli vzít velice vážně. And then they won't have any difficulties. A pak nebudou mít žádné problémy. At least not major difficulties. Nebo velké problémy. They still may have little difficulties like someone borrowed my bead bag and didn't return it. Můžou mít stále nějaké malé problémy, jako že si od nich někdo půjčí bead bag a nevrátí ho. Things like that may still happen. I takové drobnosti se stále můžou stát. But they won't be thinking, maybe I should leave Krishna consciousness. Ale nebudou si myslet, možná bych měl opustit vědomí Kršny. They won't have serious problems with faith. Nebudou mít velké problémy s důvěrou. Because what does that mean to follow that sadhana practice? Co to znamená následovat tu sadhanu? It means to chant my rounds every day. Znamená to zpívat svoje kolečka každý den. If I chant my rounds attentively every day, then that will clear away all the dirt from my heart. Pokud budu pozorně zpívat svoje kolečka každý den, tak to očistí špínu ze našich srdcí. And then if I hear Srimad Bhagavatam, then and Bhagavad Gita, then my doubts and my misconceptions will be cleared up. A pokud budeme naslouchat Bhagavatamu a Srimad Bhagavad Gita, tak naše miskoncepce budou také vyjasněné. And if I come before the deity and I pay my obeisances and I chant
pokud přijdeme před božstva a budeme dávat své poklony a zpívat, tak budeme očištěni. Rupa Goswami said 5 items are very important in devotional service. Rupa Goswami říká, že 5 věcí je velice důležitých v oddané službě. Association with devotees. Sdružování se s oddanýma. Worshiping the deity in the temple. Uctívání božstev v chrámu. Chanting Hare Krishna. Zpívání Hare Krishna. Hearing Srimad Bhagavatam. Naslouchání Bhagavatamu. Living in a holy place. A navštěvování svatých míst. So these 5 activities are included in the sadhana. Takže těchto 5 činností je zahrnutých v sádaně. It's like when you drive your car, you want your car to have good tires, good brakes, good steering, certain things. To je jako když jedeš v autě, tak chceš, aby to auto mělo dobrý pneumatiky a dobrý volant a dobrou kondici. It's like the reason I came late yesterday is because the airplane had some technical problems. Jako důvod, proč jsem včera přiletěl pozdě, bylo, protože letadlo mělo nějaké technické problémy. We started down the runway and then he just stopped. He didn't go up. My jsme takhle rolovali po té runwayi a zastavili jsme na konci a nešli jsme nahoru. So he saw something was not right. A ten pilot viděl, že něco nebylo v pořádku. So they went back and they made some adjustments and then we flew. Takže oni jeli zpátky, oni tam něco opravili a pak jsme letěli. Now they wouldn't think, well, let's go up in the air, even though the jet on the right side is not working very good. Let's try it anyway. A tak jako on naštěstí nešel, jakože tak vzlítnem tak jak tak, i když ten motor napravo moc nefunguje, ale tak uvidíme, zkusíme to. We were sitting there thinking, I hope they don't think that, well, we should go anyway just to try to be on time. Jako my jsme tam seděli vevnitř a mysleli jsme si, no doufám, že nepoletí tak, jak tak, jenom aby jsme neměli zpoždění. We were happy that they took care to make sure that everything was proper. My jsme byli rádi, že oni se postarali o to, aby bylo všechno správné. Even though some of the passengers were a little disturbed that, well, I'm going to be late, I'm going to miss my connection. I když někteří z těch pasažérů se obávali, že jim uletí jejich přípoj. But still we were all thankful that they checked everything out nicely. A přesto jsme byli všichni vděční, že všechno zkontrolovali pěkně. So sadhana is like that. Everything has to be in good order. Takže sadhana je stejná, všechno musí být ve správném pořádku. Good working order. Ve správném pracovním pořádku. Otherwise, when you get in the storm and if the engine is not in good working order and the engine goes out, then you're in big trouble. A pak, když se třeba dostaneš do bouřky a ten motor nefunguje tak, jak by měl, tak seš ve velkých problémech. Because the challenges will come. Protože ty výzvy přijdou. You'll get challenged and it will depend on how strong you are. Protože budeme vyzváni a pak závisí na tom, jak silní jsme. You'll be criticized very strongly for something and you may think, what did I do to deserve this? Jako někdo nás například může velice tvrdě kritizovat a my si můžeme myslet, co jsem komu udělal, že si tohle zasloužím. But if you're in good shape, you're in good spiritual shape, then you'll be able to pass through without any disturbance. Ale pokud budeme v dobrém duchovním stavu, tak tou zkouškou projdeme bez nějakého rozrušení. Or you may have some difficulty with the body. Nebo můžeme mít těžkosti s tělem. You may get some illness and it may be very difficult for you to serve Krishna in that condition. Můžeme těžce onemocnit a může být pro nás těžké sloužit Krishnovi v těch podmínkách. But if you're spiritually strong, then you'll be able to make it through. Ale pokud budeme duchovně silní, tak budeme schopni tím projít. But if we're spiritually weak, then Maya may attack us. Ale pokud budeme duchovně slabí, tak Maya na nás může zaútočit. So spiritual health is this sadhana practice. Takže sadhana nám zajišťuje duchovní zdraví. Does that answer? Jak prakticky probíhá to, když se oddaný dostane do stádia, kdy začne následovat určitého oddaného ve stejné náladě oddané služby? How does it practically work when a devotee gets to the stage where he starts to follow a particular devotee in a certain rasa with Krishna? Does he meet him somewhere, or is there any agent who somehow makes the connection? That's a very advanced stage, and Krishna reveals everything at that time. To je velice pokročilé stádium a Krishna tomu oddanému v ten okamžik zjeví všechno. We may not need to know
more details than are given in Nectar Devotion at this time. Pro nás nejsou důležité větší detaily než ty, které jsou dané v Nektaru oddanosti. Have you read Nectar of Devotion? Četl jsi Nektar oddanosti? So, you can read it again. Tak ho můžeš číst znova. Prabhupada said, you can read Nectar of Devotion again 7 times. You don't need to ask so many questions about Nectar of Devotion. Just keep reading it again and again. 7 times? 7 times. Prabhupada řekl, že můžeme číst Nektar oddanosti za sebou 7krát. I remember when he first gave us Nectar of Devotion, he said, so you can just read it, you don't need to ask questions, then read it again 7 times. Tak šel Prabhupada, když nám poprvé dal ten Nektar oddanosti, tak řekl, tak si to přečtěte, nemusíte mít žádné otázky a prostě si to přečtěte ještě 7krát dokola. Because we may not be able to understand very exalted things in our present condition. Protože my nemusíme být schopni v našem přítomném stavu pochopit tolik těch vznešených věcí. But whatever Rupa Goswami has given us, that we can try to understand as best as possible. Cokoliv nám Rupa Goswami dal, to se máme pokusit pochopit, co nejlépe můžeme. V 17. mantře v Išopanishadě se oddaný vzdává svého hmotného těla a životního vzduchu a připomíná pánovi oběti, které vykonal. Tak otázka je, proč tomu tak je, jestli má nějaký transcendentální strach. In the 17th mantra of Ishopanishada, the devotee is giving up his body and his life air, and he reminds Lord of all the sacrifices he done for him. And my question is, why is he doing so? Does he have any transcendental fear, or what is it? No, he didn't. There was no need to remind Krishna because Krishna doesn't forget. Nebylo třeba Kršnovi nic připomínat, protože Kršna nezapomíná. But still, a devotee out of ecstasy or out of some love, he may remind the Lord about something. Ale přesto oddaný z lásky nebo z nějaké transcendentální extázy, tak může pánovi něco připomenout. A devotee doesn't become some kind of a mechanical thing that follows every rule. Oddaný se nestane jenom nějakou mechanickou věcí, která následuje každé pravidlo. He acts according to his own inspiration and love for the Lord. Jedná podle vlastní inspirace a lásky k pánu. It's like Mother Yashoda, her love for Krishna is unique. Jako například láska matky Jašody ke Kršnovi je unikátní. Sometimes she even picked up a stick and threatened to beat Krishna with a stick. Někdy dokonce ona vzala klacek a vyhrožovala Kršnovi, že ho zbije tím klackem. But she never did. Ale ona to nikdy neudělala. Sometimes she wanted to bind Krishna. Někdy chtěla Kršnu svázat. That's unique in her devotion. Tak to je výjimečné v její oddanosti. So we can make allowances for the particular emotions of the devotees towards Krishna. Takže tam je nějaký prostor pro určité emoce oddaných vůči Kršnovi. Proč oddaný po určité době vykonávání oddané služby dbá víc na detaily než na principy oddané služby? I přesto, že jako vykonává další dobu oddanou službu. I wanted to ask why devotee, despite performing devotional service a longer time, pays more attention to the details than to the principles of devotional service. Who does that? Kdo to tak dělá? An advanced devotee pays attention to both. A pokročilý oddaný se věnuje, jako dává pozor na obojí. He takes care of the principles and he also takes care of the details. Stará se jak o principy, tak o ty detaily. He doesn't neglect the principles just for details. A nezanedbává ty principy jenom kvůli tím detailům. But because he's become more advanced, he can do both. Ale protože je pokročilejší, tak dělá obojí. Just like a advanced devotee, not only does he know that he should offer respects to the deity, but he knows how to offer respects to the deity. He knows how to make the offerings very nicely and say mantras and mudras. These are details, but they enhance the principle of archana.
Tak jako odaný, pokročilý odaný nejen, že ví, že bychom měli být úctiví vůči božstvům, ale také ví, jak být úctivý, jak dělat offering, jak dělat určité, jak říkat, které mantry říkat, jaké mudry dělat, a to obohacuje tu jeho odanou službu. If he becomes more concerned with only the details and forgets the principles, then that's a defect. A pokud se stane, že se víc stará jenom o ty detaily a zapomíná na principy, tak to je špatně. But if he's advancing, that shouldn't be the case. Ale pokud dělá pokrok, tak by se to tak nemělo stát. An advanced devotee knows how to adjust everything according to time and circumstance. Pokročilý odaný ví, jak všechno přizpůsobit podle času a okolností. He's so expert, he knows what to do in every situation. On je takový expert, že ví, co dělat v každé situaci. Perfect. Dokonalý. He knows when to deal with just the principles and leave the details, and when details are very important. Ví, kdy prostě vynechat ty detaily a jednat pouze z principy a kdy jsou detaily velice důležité. A neophyte may think, well, these details aren't not important, but a more advanced devotee may say they are important. Jako začátečný odaný si může myslet, že ty principy nejsou, že ty detaily nejsou důležité, ale pokročilý odaný ví, kdy jsou důležité. V jaký části sadhana bhakti nebo jak nejlíp jak zaměstnat falešné ego v sadhana bhakti, co nejlíp, aby nespůsobilo problémy, a jestli je možné ve stádiu sadhana bhakti jako vnímat nějaký záblesky čisté odané služby, čistého vědomí. Well, and how to engage our false ego during our sadhana bhakti so it causes the least troubles, and is it possible on a sadhana bhakti stage to also get some glimpses of pure devotional service? When we're performing sadhana bhakti, we don't want to engage our false ego at all. Když vykonáváme sadhana bhakti, tak nechceme zaměstnávat své falešné ego vůbec. But if you mean like Prabhupada used to say to the devotees, he said, so you're Americans, so what's the use in being Americans unless you do something wonderful for Krishna? A pokud tím myslíš zaměstnávat ve smyslu, jako že třeba Prabhupada řekl odaný, vy jste Američané, tak jaký je užitek toho, že jste Američané, dokud neuděláte něco úžasného pro Krishnu? I remember hearing that, thinking, yeah, I'm an American, I'm going to do something wonderful for Krishna. A já si vzpomínám, když jsem to slyšel, tak jsem si myslel, já jsem Američan, já něco pořádného udělám pro Krishnu. So that's how to engage our false ego in Krishna's service. To je způsob, jak zaměstnat naše falešné ego v Krishnově službě. But generally we're not these bodies, so we shouldn't think in terms of these bodies. Ale všeobecně my nejsme naše těla, takže bychom se neměli uvažovat v tělesných pojmech. I'm spirit soul, I'm servant of Krishna, I'm not this body. Já jsem duše, jsem služebník Krishny, nejsem tohle tělo. But if I think I'm this body, then do something wonderful with it. Ale pokud si někdo myslí, že je tohle tělo, tak by s ním měl udělat něco úžasného pro Krishnu. You think you're Czech? Myslíš si, že jsi Čech? All right, so save Czech Republic from Maya. Tak zachraň Českou republiku od Maji. You're supposed to be a good Czech, so do something wonderful with being a Czech. What's the use in being a Czech if you're not going to do something wonderful? Měl by si být Čech, tak když chceš dělat něco dobrýho pro Čechy, tak zachraň Čechy od Maji. Jaký jinak je užitek toho, že jsi Čech? Czechs are supposed to be the best, so you should do something wonderful. Češi o Čechách se říká, že jsou nejlepší, tak by si měl udělat něco úžasného. Should lead the world in Krishna consciousness. Měl by si vést svět vědomí Krishny. Prove that the Czechs are the most intelligent. Dokaž světu, že Češi jsou nejdokonalejší, nejinteligentnější. Then probably I'm confusing the point of false ego at all. False ego means to think I'm the body. Falešné ego znamená myslet si, já jsem tohle tělo. A když máme čas nad rámec naší sádany, že už jsme byli na večerním ranním programu, četli jsme aspoň hodinu, co bychom měli upřesňovat, jestli naslouchání nebo opěvování. What shall we put on the first place if we have some special time, some extra time above the regular sadhana, like we've been to morning, evening program, we've read at least an hour a day, and still we have some time, so shall we prefer
chanting or hearing. Any of the services are all right. I kterákoliv z těch dvou je v pořádku. Cleaning is also nice. Čistit je taky dobrý. Uklízet. Keep everything very clean. Udržovat všechno velice čistý. Or preaching, any of all the activities of devotional service are absolute. Všechny činnosti oddané služby jsou absolutní, nebo kázat můžeš. Some days you may feel like doing some cleaning, some days you may feel like reading more, some days you may feel like preaching more. Některé dny můžeš tak jako mít touho víc naslouchat, některé dny budeš víc kázat, některé dny zase budeš chtít něco vyčistit, uklidit. Right? Yeah, no. Jak to souvisí s tím, že Yuga Dharma je Harinam Sankirtan? Že si teda můžeme vybrat, že v tomto věku by zpívání mělo být upřesňováno. So how is it related to the Yuga Dharma being Sankirtan? So you said we can choose, but still it said that if we should prefer singing, chanting. Who said? Kdo to říká? It's all part of the Sankirtan movement. Je to všechno součástí Sankirtanového hnutí. Lord Chaitanya also cleaned Gundicha temple. Pán Chaitanya taky uklízel Gundicha chrám. We shouldn't say, oh Lord Chaitanya, why are you cleaning? You should just be chanting. A to není, že bychom měli říct, Pán Chaitanya, proč uklízíš tady, si by měl zpívat. He cleaned, he was chanting while he was cleaning also. On taky zpíval během toho uklízení. It's all part of the Sankirtan movement. Deity worship is also part of the Sankirtan movement. Uctívání božstev je taky část Sankirtanového hnutí. Deity worship is also preaching. Uctívání božstev je také kázání. It's all connected. Anything you do to push on this movement is part of the Sankirtan movement. Je to všechno propojené. Cokoliv děláte, abyste tlačili toto hnutí kupředu, to je součástí Sankirtanového hnutí. We should always be thinking how I can help the Sankirtan movement. Vždy bychom měli přemýšlet, jak můžu pomoct Sankirtanovému hnutí. And if we're not sure what to do to help the Sankirtan movement best, we ask senior devotees. A pokud si nejsme jistí, co by bylo nejlepší dělat, aby jsme pomohli tomuto Sankirtanovému hnutí, tak se zeptáme starších oddaných. And they will kindly give us some services to do. A oni nám jistě dají laskavě nějakou službu, kterou bychom mohli dělat. And that will be perfect. A to bude dokonalé. We're pleasing Krishna by serving his devotees. Potěšíme Krishnu tím, že potěšíme jeho oddané a budeme jim sloužit. Okay. Oh yes. Existuje v životě oddaného okamžik, kdy se rozhodne, že prostě už jenom Krishna, nic jiného? A kdy to bylo v případě Maharáže? I wanted to ask if there is some moment at devotee's life when he just, makes this decision that it's going to be only Krishna and nothing else. I'm going to do only devotional service and nothing else. And he wanted to ask you, when did you make your decision to be always only serving Krishna and nothing else? Well, yes, he should make that decision as quickly as possible. Ano, oddaný by měl udělat to rozhodnutí co nejrychleji je to možné. That's in my personal situation. I spoke with the devotees for a few hours, about 2 hours, and then I decided. A moje osobní situace byla, že jsem mluvil s oddanýma asi 2 hodiny a pak jsem se rozhodnul. But sooner or later, at least we have to make that decision. We should come to that conclusion. Ale dřív nebo později bychom měli dojít k tomu rozhodnutí, měli bychom to udělat. So I think we'll stop there. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna.